Bullseye. Pizzoně zdraví vás Katie u mého oficiálně prvního videa a zároveň i prvního let's play z mého nového kanálu z hry Minecraft z módu Lord of the Rings, neboli Pán prstenů. A vítám vás tedy u této dílu, úplně jsem se na tenhle díl hrozně moc těšila. Jelikož tady ten mod mám hrozně moc ráda. Pokud víte, co to je, tak určitě víte, protože to je vlastně naše dětství některých, moje teda, já ho úplně tady ten film miluju. A já už tady nebudu tak různě plkat a pustím se do hry. Jenže já mám takový problém, jelikož já vůbec nevím, jak prostě tady jako si udělat prostě ty věci, abych se dostala do toho světa, kde je už potom jakoby měl by být ten svět, ta středozem. Takže do příště se na to potřebuji juknout. No, ale teďka už tady nebudu plkat a jdeme si natěžit dřevo a jdeme si nějak tady teda upydlet v tomto světě, ale ne moc na dlouho, protože bych se chtěla už dostat v příštím díle do toho, takže bych si zkusila dneska trošku víc natěžit. A jinak teda hrozně vám chci jakože tady takhle tak nějak jakože slavnostně poděkovat, přivítat vás, protože tohle je můj vlastně oficiálně jakože kanál úplně nový, já už jsem začala, ale ty kanály některý stále za houby, takže chci si zkusit tenhle a doufám, že tento kanál mě aspoň tak nějak jakože vyšoupne nahoru v tom YouTube, že nebudu taková ta, která má 30 shlídnutí a míň, ale tak mě by to nevadilo, že jo, protože pro mě je úspěch i těch 5 shlídnutí nebo 10 prostě úplně, to je wow. Prostě, že už si necháte ten čas na to se kouknout na tady to video moje, protože já úplně tady dělám kraviny někdy. No a nebudu mlít o sobě a jdeme na to. Jinak omlouvám se, že mám takhle malý render distance, jelikož já mám úplně strašně teďka nějak zasekaný počítač, vůbec nevím, čím to je. Takže tak. A omlouvám se, jestli bych si třeba nepamatovala nějaký už recepty z Minecraftu obyčejného, protože já už fakt nevím, já už jsem hrozně dlouho Minecraft nehrála. Dala jsem si takovou odvetní pauzu a začala jsem spíš hrát takový ty RPGčka tedy. Takže tak. Do háje se mi to seká, nechci, aby se mi to sekalo. Tak jo. Doufám, že nám nezačíná noc, jinak jsme pěkně v háji. Protože nemám jídlo, to za první. Pořádný zbraně nemám, to za druhý. Teďka zabijeme krávu. Už je trhá. Katie. Tak. Duč. Pojď sem, krávo. Krávo. Tak. Ne, ty vole. Tak, a je pěkně mrtvá, naporcovaná, a nám začíná tma, jsme v řití. Tak, já se najím. Vím, že syrový maso je fakt nechutnost, ale já, abych si doplnila ten hunger, tak si vím úplně cokoliv. Hej, ty krávy, ale už mě štvou, že zdrhají jak, nevím. Šunku, já chci šunku od prasátka, tak. Promiň, prasátko, mám tě ráda. Ale musím tě zabít, protože máš hrozně dobrý masíčko. Tak, a už nemáme večer, a teď jsme v hajzlu. Teď jsme pěkně, víte kde. Že rychle. Ne, tady bambus zasazovat tady nebudeme, Katie, to je blbej nápad. Bambusem si tady nepomůže. Ten nás neochrání před nějakýma síčákama, který jsou už támhle.
Za prsten a za krále. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Wow. Ne. Pryč, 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 pryč. Ty jo. Ne, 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 ne. Ne, tak ne, tak tako ne, tak tako ne, tako ne, tako ne, tako ne. Tak to ne. Tak ne. Já si je pak zapnu ty mobíky, ale musím se fakt tady někde úplně... Musím si najít jeskyni. Takhle to nejde. Neke. Já myslela, že to je jenom v pohádkách a ne v Minecraftu. Když v Minecraftu už je, takže fyzika v Minecraftu už je úplně prostě pryč, ale tohle. Veverko kráva, to už je trošku moc lidi. V tom Mojangu, ty vole, tam snad nevím co. Fetuju. Ne, to ne. Piaso, piaso, čau piaso. Piaso. Jasný, jasný. Hej, já tě. Tak to máš to prst. Ježiši. Hej, já jsem dobrá, já umím skákat, já jsem borec, prostě. Když se natěžíme nějaký to... uhlí jsem chtěla říct. Nějaký ten cobblestone. Aby jsme si vyrobili nějaký ty pořádně kamenný nástroje. Protože takhle tady v tom dřevěném bych asi dlouho nepřežila. Tak. Shop. Shop. Ne, nemám paličky. A bez paliček tady asi nic moc nedokážu. Takže shop. Tak. Ne. Ježíš, já jsem levá. Hop. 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 Tak, tohle si vyhážu. Hop. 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 No. Lopatko, já vím, že by si chtěla zůstat u mě, ale nemůžeš. Já tohle si rozbijem. Tak. A jdeme nahoru. Tak jo. Teď už když konečně tak nějak máme šípy v sobě, tak to nějak asi musíme dát. Šíp v krku, tyjo, to už bych byla asi pěkně tuhá. Tak jo. Hop. Hop. Dáme si easy. Protože já jsem lama. Tak co, nějaký mobíci? A už skáčou, hele. Už je vidím na mapě. Creeper. Creeper. Creepera já mám ráda. Ten je hodnej. On se chce jenom s váma kámošit, jenže když ho fakt jakože naštvete, jako třeba tady toho pavouka, který je úplně blbej. Ne, on to přeskočil. Nej, ty jsi dobrý pavouk. Monster Hunter. Yay. Tak dobrý. Ježiš. Mě nedostanete. Já jsem dobrá. V obrazném slova smyslu. Tak. Nechce se mi moc chodit do pouště, jelikož tam nebudeme mít dřevo a je tam strašně moc mobů, to za prvý. Za druhý bych asi šla tak nějak do podzemí a vyzkoušela naší nejoblíbenější metodu, jakože mojí, která se nazývá Alá krtek, že prostě kašlu na všechny dají nahoře a jdu do podzemí. A nebo, že bychom se tam šli kouknout do podzemí a pak bychom vylezli. A to je asi ta nejlepší část. A jestli chci zabít nějakého creepera. Kriple. Zombík, cripple.
Enderman. Na toho bych se ještě teďka neskoušela. Creeper, creeper, creeper. Pojď, pavouk, to je dobrý. Čau, nebouchej. Nebouchej, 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 nebouchej. Ty vypadni. Nebouchej, jo, dobře, hej. Jsem zabiják. Creeper. Zombík. Creeper, creeper, letěl hlavou napřed. Zapadl se do země, vypouchnul, nevypouchnul. Tak jo, takže kam jdeme teda? Jdeme dolů. Byla by to ta nejlepší možnost. Tak. Šup, šup, šup. Zkusíme najít teda nějakou jaskýni. Tak. A jdeme na to. Kopeme. Takže, já vím, že je to teďka takový nudný, že musím kopat, ale jinak teda bych vás chtěla poprosit, jestli byste mi do komentářů nenapsali, jestli bych jako měla natáčet tady to, a nebo jestli bych měla natočit Pixelmony, protože k těm bych se asi přikláněla možná ještě víc než k Lord of the Rings. Ale nevím vůbec. Záleží na vás, pokud budete chtít, tak fakt natočím úplně pro vás všechno, protože vy jste vlastně moji jakože vedoucí, který když mi řeknou tady to je blbý, to nedělej, to úplně už se na to vykašli, tak prostě už asi natáčet nebudu, ale to je jedno. Tak jo, už máme konečně železo! Železo je dobrá věc. Já už chci dolů. Hele, uhlí. Budeme mít světlo. Aspoň konečně něco uvidíte. Takže si to dám takhle tady. Mám si takhle uhlí. A mám torče. Teď se mám sem. A už vidíme. Yeah. Ach jo. Tak. Tududu. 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 Takhle, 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 tak. Jinak teda, pokud z vás někteří nevědí, tak uhlí je v Minecraftu nejdůležitější surovina na světě. I v reálu. Protože kdyby jako nebylo uhlí, tak jako, co bychom dělali? Byli bychom podně. Takový chudinky bychom byli. No jo, no. Byli bychom prostě chudáci, chudinky, chudíčkovatý úplně, bez ničeho. Bez světla. Co bychom dělali? Bychom se nemohli k sobě večer tulit. No jo, no. Tak ale, už bude nějaká jeskyně, bude. Slyším lávu. To je... Ty vado. Ještě štěstí, že jsem nekopla pod sebe. Já bych se zbláznila. Tak, kde jsme? V hromadě lávového pole. To je dobrá věc. Si kopeme železo. Jedno, super. Tak, tady nic, jo. Tady to zacpem. A kam teď, jo. Na kolikátý jsme úrovni? Počkej, jak to bylo? F3, že jo? Počkej, kde to vidím? Počkej, kde to vidím? Já to nevidím.
Já už to vidím. Aha, takže ještě hloubší, jo. Ne, já už jsem u bedroku. Já jsem dobrá. Takže na té úrovni by se už měly najít diamanty. Tak jo, tady jdeme turma takhle. Hej, kdybychom našli v prvním dílu diamanty, to by bylo hodně dobrý. Ale hodně dobrý. To bych byla fakt ráda. Tak tady se nabaštím. A jdeme dál. Je... Krumpáč. Si vyrobíme krumpáčík. Stále z kamene, protože železem nechci plejtvat. Takže to by bylo blbý, kdyby nám potom došlo železo a bylo by to v prdu. Tak jo, jdeme dál. Pokusíme se teda najít nějaký ty suroviny. Ale uhlí, super, pecka. Uhlí se hodí. Tak, tyjo, tady toho je. To je nějaká žíla. Uhlí. To je tyva do prorostlý až to. Někam do čudu. Takže, tak. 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 Takhle. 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 Bože, tady toho je. Jeskyně! Uhlí. Zlato! Jo! Je! Zlato budeme potřebovat. Už vím, z čeho se dělá ten prsten, myslím. To se dělá ze zlata. Nebo mělo by se to dělat ze zlata. Ze zlata. A mělo by se vlastně udělat ten kruh. Kolik tam toho je? Jo! Je, tak to jsem ráda, možná už půjdeme do Středozemě. Kdybychom ještě dneska, tady v tom dílu, kdybychom šli ještě do Středozemě, tak by to bylo úplně eňoňuňo. To bych si fakt už nemohla na nic stěžovat. I když bychom... A ještě kdybychom našli ty diamanty. Tyjo, no tak to bychom byli úplně... To by byl ten díl úplně fakt, že libovej. Že ten by fakt neměl chybu. Tak. Jo, zlato. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Ježiš, tady tu písničku jsem úplně nenáviděla. Tak. A jedem. Doufám, že to dělám takhle dobře. A jestli ne, tak se asi zabiju. Ale měla bych to takhle udělat z toho zlata, ne? Když ten zlatý prsten je zlatý. Ježiš. Au. Měl úplně žbluňko v břiše. A nebo, počkej. Jo, jo. Gold ring. Máme prsten. Takže toto je vzácný prsten do Středozemě. Já si jich udělám víc. Udělám si aspoň tak 3. Abych s nima nikam nezahučila. Protože jestli bych s nima někam zahučila, tak by mě to asi fakt štvalo. Vezmeme pec. Ještě si tady vypeču asi to jídlo. Tak, vypeču si stejky. S tím se jdu tady porozlídnout. A další zlato. To je dobře.
Ježiš, ježiš, ježiš. Bože. Já si to fakt na chvilku vypnu, děcka, protože fakt... Jo, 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 jo. Tu, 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 tu. Bingo, bingo. Du, du, du. Du, du, du. Co, kluci, jste tady 2? Aspoň 3. Yes! Tudu, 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 tudu. Tudu, tudu, tudu. Takže tady ten díl stojí fakt, že ne, za starou belu. Tady ten díl je super, našli jsme diamanty, máme všechno. Hej, no tak úplně pecka lidi, já jsem šťastná v tomhle díle. Tyjo, vy byste nosíte štěstí. Ty kráso. Hej, no tak to se nám úplně povedlo. A teďka hlavně, kdybych... Největší fail by byl, kdybych teďka zaučila do té lávy. Nebo by na mě něco spadlo, prostě úplně z ničeho nic a prostě... Hej, to bych chytila takovej rage. To by nebylo možný. No takže my se vydáme určitě teďka pryč už. Počkej, my máme kůži. Z toho bych si mohla něco vyrobit už. Z toho bych si mohla vyrobit... chestplate. Vyrobíme si chestplate, tak, aby jsme byli aspoň tak trošku obrněný. Takže, tady to si dám pryč. Ještě si vyrobím něco, ještě si vyrobím si železný meč. Takhle, jsem si dám tohle. Vyrobím si diamantový krumpáč. Tak. Sekirku si takhle nechám, tady to si nechám, tady to vyhodím. Tady to taky vyhodím, to nepotřebuju. Zlato si tady nechám, vezmu si tohle. A můžeme jít do Středozemě. A teď je toť otázka. Jo, počkej. Já vím. Já už vím. Ježíš, kudy jsem přišla? No to je jedno, protože doufám, že to udělám dobře. Udělám si tady takové místo. A doufám, že to udělám dobře. A jestli to udělám fakt dobře, jsem prostě dobrá. Tak, počkat, ještě ne. Ještě to nemůžem. Ještě si takhle... Musím si udělat flint and steel. Takže si ještě vypálím takhle tohle. Tohle si zatím vyhážu pryč. Hop, hop. Tak dám si sem tohle. Tohle potřebovat nebudu. Tak. Potřebuji jeden, že jo? Tak. Hop a hop. Dělám to určitě blbě. Jo. Tak jo. A jde se na to. Takže. Takhle. A šup. A co? A nic? Fakt jo. Tak máme... Ale ještě štěstí, že jsme si udělali víc těch. Takže musíme nahoru a musíme to udělat takhle, tady to stejným způsobem musíme udělat nahoře. Tak. Nebojte lidi, asi pak zapnu příšerky, ale teď zatím fakt nechci o nic přijít, nechci přijít hlavně ten diakrumpáč a takovýhle věci. Takže se vykopeme nahoru a pak si hnedka zapnu příšerky. Ale aspoň vidíte, že jsem nepodváděla, že jsem to udělala spravedlivě, že jsem si fakt jakože nepočkala a neudělala jsem si takhle jakože, že už bych hnedka měla dia takovýhle, že bych si fakt jako něco natěžila do příštího dílu. Takže jsem to udělala teď. A jak vidíte, tak to za to stálo, protože je to fakt super. Jsem strašně ráda za tohle.
Fakt já nevím, jestli to šíte. Co já mám furt s tím šišlám. Šišla, šišlo, šišlak. Nosíte mi štěstí. Chci nahoru. Ty, já jsem zvědavá, kde se objevíme. A v té středozemi, víte, jaký to tam je. Tam se objevíte a teďka tam elfové. Skřeti. Ježiš, to bude hustý. Budeme Frodo Pitlík. Frodo Pitlík. Mluvám se. Oulak. Dobrý, já už jsem myslela, že mi to spadne. Už slyším kravičky. Tam budem. Jsme venku. Tak. Počkej, jak se dělá waypoint? Jo, Mko, jo. Waypoints, add. Tady si uděláme portál. Tak. Back, exit menu, tak. Tak, takže tady slavnostně stoupíme do středozemě. Já si do mě prdel. What? Počkej, takhle tady zapálím. Hej! What, jak to, proč to nejde? Nemusí být den na to? Asi možná jo, hele. Takhle. Super. Hej. Už to nejde. Já chci, aby to šlo. To je blbý. Ale lidi, tak víte co, já to střihnu a počkám, až bude den a pak to zkusíme, jo? Takže zatím čus. Už jsem přišla na problém. Jak jsme byli v tom podzemí, tak jsme to vyvolali. Ale já jsem si toho nevšimla, prostě to byla moje blbost, fakt za tady to se omlouvám. Já jsem nevěděla, že ono to bude tak obrovský a že... No, bez našeho váhání se tam teď rozhodně pustíme. A jdeme tam. A já se to asi stopnu, protože určitě budou lagy. Možná. Nebudou. Downloading terrain. Bože, já se těším. Schválně, kde budou. Chtěla bych být upřímně v kraji, jako kde jsou hobiti, protože tam je to snad asi nejlepší, co jsem koukala. Tak teď se to asi bude chvilku lagovat, ale jsme asi v Gondoru. Tyjo. Takže tady si dáme zase opět waypoints a dáme si sem a dáme sem portál, tak. OK, back, exit menu, tak tady máme portál. A kde pak jsme, bych se chtěla zeptat. Počkejte, já si musím nějak sednout. Tak a musíme se kouknout a jsme Misty Mountains. Nevím co, asi jsme někde prostě v horách. Tak ukažte, kde jsme. Nemají kámen? Jo, tady počkej, ona je tady mlha. Jo, já jsem jenom slepá hrozně.
Tak jo. Já se úplně klepu, ty vado, nevím, co od tady toho světa. Koně! Ne. Víte, jsou koně. Koníčci, ahoj. Jsou teda pěkně ošklí. Ale to je jedno, jsou tady koně. A tamhle vidím ovci. Už tebe zabiju. Tebe taky zabiju, protože potřebuji vlnu na postav. Tak super, jsme tady. Tady všude koně. Fuj. Ale nevím, co tady jsme teda teďka dělali. Kde jsme teď? Rohan. Jsme v Rohanu, což je super. Takže jsem strašně ráda, že jsme v Rohanu. Aspoň tak, že nejsme v Mordoru nebo třeba u lesních elfů. Protože ty jsou pěkně hnusný. No a vydáme se teda se tady nějak porozlídnout. Já si teda zapnu mobíky. Zapnu si mobíky. A jdeme teda dál. Jdeme se kouknout, jestli tady někde něco bude. Začíná se mi to lagovat. To se mi nelíbí. Jo, počkat, mám tady to maso. Jinak tady tu takovou tu lištu, co mám nahoře s tím stromem a s tím mordorským okem, tak to je to, že když zabijeme třeba skřeta, orka, tak se nám ten prsten posune víc k tomu stromu a když zabijeme třeba elfa, trpaslíka, hobita třeba, tak se nám to posune víc k oku a budou nás tady všichni nenávidět a prostě budeme zlí. A což já nechci teda vůbec. Protože chci být hodná, chci se dát třeba k hobitům, protože i když teda jako Mordor je hrozně lákavej, a tamhle ale někdo je, i když je Mordor hrozně lákavej, tak fakt se chci přidat prostě tady k tomu takhle. Tamhle máme orka. Urkej. Urkej. Onech je tam víc, ty vole. Tak to radši jdu o nich dál, protože oni jsou fakt zlí. Tak kde stále jsme? Misty, fuj. V tom Misty se ty vole furt jakože udělal jsem mlha a prd vidíte. Ach jo, tak jdeme dál. Jdeme dál. Musíme jít dál. Aspoň někde se musíme zabydlet, musíme aspoň najít někoho. Aspoň živáčka nebo domeček, prostě. Já jsem strašně zvědavá a chci to natočit prostě. Ale tady je les, tyjo. V lese asi nic moc nenajdem. Stále jsme v Rohanu. Troll... Co? Troll šaf. Ty vodo, to nevím, co je. Kde to jsme? Vůbec nevím. Nebudou tady ty trolové takový, jakože... Ne trolové, jakože... skřeti, ale ty obrovský trolové, jakože ty... Takový no ty hrozně velký obludy. Jestli jste někdo viděl Hobita, tak tady ty myslím, jak je tam chtějí uvařit a on tam Bilbo vlastně je překecá, aby je neupek. A je to docela možný. A parkour. Tak. No, tady to se mi nepovedlo. No lidi, myslím, že tady to video už bude mít asi docela dost minut. Příště se teda vydáme kouknout dál. Příště teda půjdeme dál. Půjdeme se kouknout někam takhle tam. A prohledáme to. A já se teda s vámi rozloučím. Takhle. Takže
pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi zanechat like. Pokud se vám nelíbilo, tak je tam samozřejmě na vybrání i dislike. Komentujte, lajkujte, odebírejte, nelajkujte a budu se těšit u dalšího videa. Tady ta série by se mohla povíst, protože je strašně pěkná, mně se to zatím teda hrozně moc líbí. Navíc jsme už hrozně daleko, našli jsme teda diamanty, za což jsem hrozně ráda úplně hnedka na začátku, takže wow, jsem strašně moc ráda, takže děkuju. A tedy těpic lidi, zatím ahoj, u příštího dílu, ahoj, ahoj, čau.